Dobrý den, dámo a pánové. Vítám vás na dnešní mimořádné tiskové konferenci Hnutí pro Plzeň. Děkuji, že jste dorazili i za tohoto nepříznivého počasí. Na dnešní tiskové konferenci vystoupí pan Radek Mráz, předseda Hnutí pro Plzeň. Dobrý den. Pan Jiří Winkehelfer, radní pro oblast bezpečnosti města Plzně. Dobrý den. A pan Martin Rybár za koaličního partnera uskupení pro náš kraj. Dobrý den. Tak, poprosím pana Radka Mráze o slovo. Já děkuju. Ještě jednou teda dobrý den, dámo a pánové. Já děkuji, že jste dorazili na naší takovou rychlejší tiskovou konferenci. Děkuji za účast, zvláště v době, kdy Českou republiku svírají na určitých místech povodně a velká voda. A já pevně doufám, že Česká republika tu situaci zvládne, ale k věci. Někteří z vás jste mohli v pátek zaznamenat článek, který já se nebudem nazvat, byl přímým útokem tady na pana Jiřího Winkehelfera, který ho měl a má spojovat s nějakou nelegální činností, která se ho teda úplně přímo netýká. My jsme dnes jako předsednictvo Hnutí pro Plzeň požádali Jiřího Winkehelfera, aby nám k této situaci něco řekl a tu situaci objasnil. I přesto, že ta kauza, ten článek, který vyšel, se jeho přímo netýká, tak pro nás jako Hnutí pro Plzeň je zcela nepřijatelné, aby byl radní pro bezpečnost jakkoliv spojován jakýmkoliv protiprávním jednáním. Naše hnutí vzniklo zejména na podporu sportu a snažíme se a hrajeme fair play nejenom u nás, vevnitř v hnutí, ale i v rámci politické kampaně a politické diskuze. To, co jsme v pátek si přečetli a dneska jsme i nějakým způsobem vyhodnotili, tak nad tím my jako hnutí nemůžeme zavírat oči a musí platit u politika pravidlo padni komu padni. A tak dneska předsednictvo Hnutí pro Plzeň na můj návrh a moji výzvu kompletně jednomyslně vyzvalo pana Jiřího Winkehelfera, aby odstoupil ze všech svých veřejných funkcí. To je za mě a já jenom teďko předám panu Winkehelferovi slovo. Děkuji. Výzvu Hnutí pro Plzeň jste slyšeli. Byl jsem vyzván, abych rezignoval na všechny svoje veřejné funkce. I přes skutečnost, že jsem se nedopustil žádného protiprávního jednání, výzvu přijímám a rezignuji na všechny veřejné funkce. Celá kauza a články se věnují mé partnerce, avšak naprosto chápu, že díky všem okolnostem mohu být s tímto spojován. Navíc nechci v návaznosti na blížící se krajské volby poškodit Hnutí pro Plzeň a uskupení pro náš kraj. V žádném případě. Moje partnerka nebyla u výslechu ani podat vysvětlení této záležitosti, takže když se ta informace objevila, vyvolalo to ve mně dojem, že jde o předvolební útok přímo na Hnutí pro Plzeň. Ovšem během soboty se do redakcí některých plzeňských médií dorazily kopie spisů Policie České republiky. A přestože tento fakt je pro mě velmi pobuřící, že se to může stát, beru je na vědomí. Celou záležitost vnímám jako bezprecedentní útok na moji pozici na radnici využitím rodinných problémů a to je pro mé vnímání světa zcela nepochopitelné. Jsem Plzeňák celým srdcem a chtěl jsem pomoci svému městu v oblasti bezpečnosti, kterou jistě i vy všichni vnímáte jako složité téma. Bohužel výsledkem je to, že se tu dnes setkáváme a já výzvu svých kolegů k rezignaci přijímám. Nechci však končit v negativním tónu a rád bych vyzdvihl fantastickou práci městské policie Plzeň a odboru bezpečnosti magistrátu. Jsem rád, že v době mého působení v barvách pro Plzeň jsme vybrali skvělého velitele městské policie, který náladu v tomto sboru výrazně zvedl. Vnímání městské policie je v poslední době mnohem pozitivnější, o čemž jasně vypovídá i nábor nových strážníků, který je na úrovni, jaká tu už dlouho nebyla.
Odbor bezpečnosti není třeba komentovat, od pátku se s ohledem na povodňové nebezpečí. O jejich profesionalitě přesvědčují každou minutu. Děkuji za skvělou práci panu primátorovi, všem všem složkám IZS i ostatním organizacím, s kterými jsem měl co do činění. A především úplně všem zaměstnancům městské policie i města Plzeň. Přestože se nemá nikdy říkat nikdy, je to nastálo. Práci pro město jsem dělal rád a dle svých nejlepších schopností. A na závěr ještě ta největší prosba vůči vám. Výzvu svých kolegů jsem přijal a odstupuji. A prosím vás, slušné novináře, o klid pro moji rodinu, který nám jistě dopřejete. Děkuji. Já děkuji Jirkovi, že naší výzvu přijal a chci mu poděkovat i za jeho práci, kterou nejenom pro město, ale i pro plzeňský obvod Plzeň 1 dělal. Jsem přesvědčený, že po několika letech, skoro 10 letech, se rozhýbala městská policie v Plzni. A zlepšila se ta nálada, jak už tady bylo jednou řečeno. A to určitě mu nikdo neodpáře. A myslím si, že ty pozitivní ohlasy na jeho práci jsou nejen ze strany strážníků, ale i ze strany veřejnosti. Co mě však znepokojuje, to, co tady bylo řečeno. Policejní spisy běhají po městě Plzni. O to víc mě děsí, že novinářka, která přijde s takovýmto článkem, má stejné bydliště jako přední politik TOP 09 v Plzni. To, přátelé, není náhoda. To je asi za mě vše a já ještě dám slovo tady našemu koaličnímu partnerovi a Jirkovi děkuju. Dámy a pánové, dovolte mi říct hlavně na začátek, že mě celá věc velmi mrzí a že mě mrzí hlavně to, že ji řešíme dneska. To je o víkendu, kdy jsme všichni věděli, že nás čeká živelná pohroma, že nás čeká Plzeňský kraj a věděli to i novináři v době uvolňování toho článku. O to víc ale vítám ráznost, jakou situaci vlastně řeší náš koaliční partner z Proplzně. Když jsme totiž skládali koalici ke krajským volbám, tak jsme se dohodli, že naším hlavním cílem je řešit reální problémy obyvatel tohohle kraje. A nejenom o nich mluvit, ale opravdu je řešit. A myslím si, že to, že potenciální problém utínáme už zárodku, ještě předtím, než jsme mohli způsobit jakoukoliv škodu na důvěře občanům vůči institucím, ať už se jedná o městskou policii nebo o volenou reprezentaci tohohle města, tak to ukazuje, že o těch věcech jenom nemluvíme, ale že je skutečně děláme. Na politiky, jako na veřejný funkcionáře, jsou prostě kladeny standardy úplně nejvyšší a já bych byl velmi rád, kdyby se podobným příkladem řídili i ostatní strany v téhle zemi. Pro nás, jako pro koaličního partnera pro Plzně, je důležitý, že se kauza netýká pana Winklhoffera osobně, ale že se vůbec netýká jeho politického angažmá, že to není žádná korupční kauza, že se nejedná majetku, ale že se ho dotýká velmi nepřímo. Dovolte mi ještě jednou zdůraznit. My o těch věcech nemluvíme, my je reálně děláme, řešíme ty problémy a budeme moc rádi, pokud dokážeme s podobnou razancí vystupovat i nadále. Děkuji. Já děkuji všem třem pánům za slova. Zeptám se, jestli jsou nějaké dotazy. Já se v tom době pana Winklhoffera měl nahradit. Bohužel vám na to nedokážu teď odpovědět. Víme, kdo ho nahradí v zastupitelstvu samozřejmě. Každopádně další kroky budou v rámci jednání koalice na městě a na městském obvodě Plzeň 1. Zastupitelstvo nahradí kdo? Nikola Šimlová. Je v šestá pořadí, takže je po něm. Je to mladá zastupitelka na UMO Plzeň. Dobře, funkce mýval tedy zatím pro bezpečnost? Nevíme. My jsme se potkali dnes ve 12, takže ty informace jsou čerstvé a budeme to řešit s naším koaličním partnerem, takže musíme samozřejmě o tom dát informaci, svolat K4 a pak budeme řešit, co dál. Děkuji.
Tak děkuju. Děkuju, že jste dorazili v takovém počasí a v takové situaci. Díky. Děkuji.